Já mám totiž povolení, no, I have permission to touch dick. Zregovi Uder Zevrnýový. Srebro. Jo, tady to byl ten nejlepší level, fajn. Taky se mi líbí hodně, mám lát. Fuck you. Jo, a tady můžete střílet vlastní týpky, ani vám to nedá ban za to, dívejte na to, může zabíjet vlastně. No, nedá ti to ban za to, no. For mother koksák. For mother Russia, komrad, suck my dick. I go for Dimitri, he's so awesome. No, I must fuck him in the ass. Bacha, musím mít hlavně sneaky, jo, bacha na sneaky! Kill demo, ano, sneaky, sneaky. Room clear, tak protože jsme používali nažemný toaletní papír, pánové. Ten je kvá! Prvá. Díky. Danke, šikt. Strejku, použiješ šmirgl papír jako toaleťák? Of course he does, because he's useful. Brousím lak na auty, když se moc rozdivělají, no. Toaleťákem. Ne, šmirgl papírem. Toaleťákem. Měl bys to dělat toaleťákem, bys byl víc profi. Kdo řekl? Tom. Já bych chtěl akimbo raketomety. Já bych chtěl nebýt mrtvej. Já taky. Chceme stejnou věc. That's good. Což dáj. Tak já jsem teďka vystřelil zásobník Stokareva do Reznova. Tak si nehraš s Reznovem, pojď mě, aha. Já jsem dead, takže já moc na výběr nemám. Kablíčko, ty píčo blbá, tě zvednu. Ach. Já byl naživu jako, what the fuck me. Taka, I'm digit. Chceš? Help me. Uznanec plk krk. What? Shut up, bitch. Double barrel shotgun. Oh, někdo se bral. Da. To je ta zkrácená nebo dlouhá? Dlouhá jak můj dík. To je pro takže kratička. Jeď do prdele. Komunistem. Fuck okay. Fuck mluvím z nějakého důvodu dole. Protože... Ban. Ban, no. Band. Band. Bitch. Kok. To bylo kurva co? To bylo band, bitch, kok. To jsem se všiml, ale rád bych jako měl takovou podrobnější description. Walter. You like water? I can piss on your head. Better drink your own Walter, piss. Walter, ty debile. Walter, aha, já že Walter. Tak teď drink mám dvě pistole. Proč nemůžu mít fakt simbokingu? Aha. Fakt? Tak můžeš switchovat. What the fuck? Zajímavý. Kde mě to portnulo? Válka byla. Válka byla, jo. Takhle to fungovalo. Příjemnější než jsem si myslel, když se mohl teleportovat ke svým teammateům. Fuck me. To byl to ale simulátor tohle. No ano, arkáda, piča, ale simulátor. Shoot, nemá poplná, prostě jo, děkuju. Tady máte za to molotov všichni. Enjoy. Užijeme, neboj. Kurva. Ten recoil žádný na tom PPSEčku, to je... Kurva, strojku hraješ CODčko, hrál si všechny díly CODčka, proč tě to ještě kurva překvapuje? I don't know, God. Ale zbroj, která má takový recoil, že prostě heavy, má no recoil v CODčku a z toho prostě skarhá, má recoil jako prase, ale v rálu nemá žádný recoil, prostě don't get it. Strojku v CODčku nic nemá recoil. CODčku byl někdy skar, jo, aha, já jsem kokot. Karha v MVčku dvojce, my friend. MVčku dvojka, co to je? Jo, recoil jako prase, ano. Při tom v reálu prostě recoil nemá takový. Fuck. To je bonus, my friend, protože si džu. Ano, děkuji. Já bys to neměl tak strašně easy. Kurit. OK, to by. Da-da-di-da-da-dik. Tak, vol to teďka skrnu. Hrznově, stojíš za hovno. Rabla, ale budeš muset do konce života žít s tím, že si dohrál jeden díl CODčka. Ještě jsme nedohráli. To bylo s váma. To se nepočítá, jo? Ne, že nepočítá, bylo to smysitelný. Thank you. Rabla, až to dohráme, zahraj si v singlu Venditu, nebudeš litovat, je to fakt perfektní misi. Nechceš to dělat. Ale chceš, Venditu. Zachraňte toho dikosaura, zachraňte někdo toho dikosaura. A teď na nás spadne tak věšavý fakt. Mají fér, nespadne, oni do ní střelili tankem, ty hovne. No proto to víš, spadne tak. Jako tyhle ty mise? Co? Trvá to taky tak dlouho jako tyhle ty mise? Já ti nevím, možná že jo, ale je kvalitní. No, asi díli, no. Když to máš nainstalované, stalo ti to rigi jako pay na suffering, tak asi to je worthy. Padá. Nebo to hraje přes YouTube, jak já v HD. Hraje to přes YouTube, no. Taky další varianta, jo.
Jo, to bych možná znal. Když nemáš co napravit, tak prostě já hordu do YouTube. Did you shoot him or not? No, já ti dám zdát se, jako. Ty hajzle zasraná, děti. Já jsem je umolotovoval. Já byl vero, ty já jsem prděl. Ty jsi spálil? Mhm. Nespálil. Ještě jeden pro jistotu. Kurva. Tak pode mě taky. Tak v piči. Jo, už jsem spálený. Já se ty gráty, nebo nás tady povne ten... Ještě jeden, protože to zaslouží. Ne? Co udělali špatně? Nezapomeň, Wolfe, to prkno schodit hlavou, až tam polazeš. No děkuji, až tak se ne, to ti jenom portnulo, to ti portnulo, to nebyla. Ty jste udělali také multiplayer mapu, co? Mhm, metro. Teda mě zajímalo, jestli nejdřív udělali single nebo multiak. Nejdřív single, spolu pak multiak. Taky si myslím, no. Já musím tady nějak rozpoutat diskuzi. To je to stejné MVčko dvojka, MVčko dvojka všechno. Myslíš CODčko všechno? Rebel je tam dál, z jakého důvodu, to u něho? Jo. No já jsem taky piča, ano, za rohem jsou skovaný, ale jsou mrtvý. Lidi, probuňte příkrav pro mě, děkuji. Jsou příkrav skovaný, can anyone help me? Nope. Děkuji. Děkuji, Rebeliček, máš mě dík. Jo. Ouu, bys obešel, ale dobře, jako. Ty jsi to dlouho nevydržel. Sorry, my dík is too small for me. Já taky ne. To je Wolf, můžu dosvědčit. Děkuji. Zmyšlený kvěres Big Ops, no. Black Big Ops. Thanks, man. Love ya. Fuck ya. Jo, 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 jo. A už začali, Wolf. Of course, I did. No tak to asi, abych přestal, když se začal dělat Wolf, tak už to přestalo být cool. Mám problém. Já taky mám, jsem proto použiju nové Wolf. Máte všichni tak nějak problém, kurva, koukám. Děkuji for your help. Takže jsem si mohl vlíst mezi tvoje koule. Proč jsi kurva Wolfe v té vodě? To dva fix. Jako zajela i k Watery, no ty jsi taky řekl, že tady water a to bylo Wolf. No, co mě to odkud, dej ti od nahe? Za náma. Thanks man. Kde jste vy kokoti dva? Vy jste na druhé části mapy, ne? To tak můžeš nějak přejít asi, nebo já nevím. Is he kidding me? Paraba tady je se mnou rozhodně. Ve retardo, vlaku jsou, mě. Jsou ve vlaku. Kilové. Don't shoot me, do... Ach jo, my friend, ach jo. A celé je znova. To bylo friendly fire? No. Ne. Ale... To jsou tady zombie. Zvedněte toho červenýho, pro boha. Já tam nemůžu tak tam... No. Tak proč to neobejdeš, ty retardé, Rable, přemýšlej, kurva. Sorry. Vít, on tady byl se mnou, klíč. Ale tak mohl to obejít, nebo někdo z vás to mohl obejít. Kampaň sucks, you know, kam mám nic, papa. Tady má. Jak spolu, no, za to portuje. Mě to povnulo dolů zase stejně, takže... Good, jako... Rozdělte se, protože logik. Protože můžeme strike. My friend, neběhej, prosím, neběhej, to fakt skurvíme zas. Ach, jo. A to říkám. Než to dořekne, tak Wolf už to skurvil. Ne, naštěstí ne, naštěstí teďka ne. Walter. Who the fuck cares? Nejlepší pistola. Stalker, samozřejmě. Stalker, if you want to peace in house, hold her dead, what? Já jsem střelil mám reznova in the face. Dude. Very good, soldier. You can suck my dick. What the... My friends, vedni je pod mě, díky. Thanks. Mám bílý. Děkuju, Rabličko. You are my hero. Wow. Střelím teammatey. Prostě nikdo tady nezvednul Hitlera, jo, někdo už... Hurdur tropen, hur! Ano, hurdur tropen. Lililililil, držej pak. Ano, to je úžasný. Ano, shoot them! Tak když se tam někdo dostane jako první, co? Ano. No. To si děláte ze mě prdel. Protože oni tam ještě zbyli za náma deblová asi, nebo já nevím. Děkuji. Kurva. A všetci se skovejte sem dolů, tady za mnou pojďte všetci sem. Nejc a molotovi, děkuji. Hni ty... Jak? Řekl jsem... Debila. Já ho chtěl říct debila, strajku. Zabijte někdo toho kokota, děkuji, no good. Tak postřelím tady moje a bude to vyřešené tady kokoti, zasraní, těchněte. Dobré, to už stihneme, tak pohodí.
Můžeš zvednout nebo to, nebo tam se fail nezvedni je. No dobře. No fuck me, ano, děkuji, ty zdechnu, já proto taky fail. No, když si, no, tak je pošlápit. Nebo je nakrm, půjde nakrm, může určitě. Co asi dělám? Ty pičo, voda. Co? Já byl neumí plavat, lidi, vir fuck. Jo. Nebo se vkoumnet interface. Vybouchlo to všechno. Sňuča. Někdo dostal 3 kily nuke. No šup, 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 další kolo. Ne, musíš si tady přečíst tračky, co tě nezajímají, protože jsme museli hrát tohle nějakou competitive cock. Jo. My jsme hrali competitive cock celou dobu. Jo. Jinak bys nedostal score. Děkuji. Rable je nejlepší zase.